A teď tedy přichází část, kdy bychom mohli dát prostor pro vaše dotazy, pro jednotlivé prezentující, případně pro Jakuba. Tak přišlo už nám několik dotazů na stream, tak já myslím, že bychom měli ocenit ty, kteří to vydrželi v tom nekomfortním prostředí domova, nikoli v této příjemné společnosti, a zodpovědět nejprve. Šárko, otáčím se na tebe, neboj. První otázka, poprosím o mikrofon. Koho přesně zastupuje Sirkeon, kolik má členů? Jsou to spíš jednotlivci nebo organizace? A jak? Pojďme odpovědět, nejdřív tohle přidám další. Jo. Slyšíme se? Ano. My nejsme úplně jako formální profesní organizace jako taková, takže vlastně teďka aktuálně dáváme dohromady právě takovou, jako řekněme, nezávislou platformu, která už bude mít členskou základnu pracovní skupiny. Za těch 10 let jsme o tom vždycky mluvili, bylo to v našem poslání, my jsme se snažili v rámci mezinárodních veškerých networků, ve kterých my jsme jako Sirkeon účastní, tak propagovat český nový cirkus v maximální míře, tak jak to šlo. Teďka už vnímáme nejenom my jako Sirkeon, ale i Letní letná Kuba Vedral, UFO Trutnov, Rosťanovák, Jatka za Labutiku, Jatka 78, právě tu potřebu se združit a pracovat trošku na formálnějším, řekněme, základu. Takže tohle je něco, co vzniká. Já nemůžu říct, kolik máme teďka my členů, protože je to právě platforma, která se teďka aktivně tvoří a kterou Sirkeon bude koordinovat, protože jsme získali vlastně mandát od našich kolegů a jsme za to strašně rádi, protože ta důvěra v nás a v to, co vlastně asi umíme, tam je veliká. Takže tak. Mm-hmm. Takže oficiálně nejsme vlastně profesní organizací, proto mě to trošku rozhodilo, protože jsme dostali i trošičku jiné zadání, ale tak snad mě to bude odpuštěno. A k tomu připojuji ještě jednu otázku od téhož, nebo téže tázající. Jaká je struktura komunikace nebo setkávání? My se setkáváme zhruba, nebo setkáváme se jednou do roka a ta struktura, která bude minimálně jednou do roka, jakoby celá ta velmi otevřená skupina lidí, profesionálů, kteří reprezentují nový cirkus v České republice. Tam se naformulujeme dané pracovní skupiny, protože fakt velké téma je vzdělávání jako takové, ať už profesionální nebo neformální. Další velké téma je právě podpora umění, rezidenční programy, vůbec jako zázemí pro tvorbu jako takovou. Potom nějaké infocentrum, knihovna, vědecký výzkum, nemáme čísla až tak dobře zpracovaná, připravujeme teďka velký výzkum vůbec, kde je teď aktuálně nový cirkus, protože vlastně ta tvrdá data, ta tvrdá čísla pořád nemáme, takže to teďka spolupracujeme se sociology a dáváme dohromady výzkum, aby byl vlastně nějak jako funkční pro nás, pro všechny, jak pro nás jako pro umělce, pro producenty, tak zároveň právě pro Ministerstvo kultury, pro město, aby jsme z toho mohli vyjít a měli nějaký jako základní data. My jsme dělali v roce 2016 v rámci velkého mezinárodního projektu takovouhle analýzu současného stavu nového cirkusu, takže máme od čeho se odpíchnout, ale po těch 10 letech už si prostě ten cirkus zaslouží opravdu jako hluboký a dobrý průzkum, protože jsme udělali za těch 10 let skutečně strašně moc práce. Zároveň spolupracujeme s Asociací nezávislých divadel, jejich jsme členy, a ve všech možných networkách, kde tady jsme, takže té práce je strašně moc. Děkuju. Znovu připomínám všem, že právě teď nastal čas na otázky, v nichž bychom mohli shrnout nebo dozeptat se na to, co bylo řečeno v tomto bloku. A já se stále ještě vracím k otázkám, které nám přišly od našich streamových diváků a divaček. Zůstáváme u cirkusu. Je nějaké propojení cirkusu a školství? Jakou šanci mají artisté? Většinou studují v zahraničí. Tak to je otázka na Šárku, nicméně kdyby někdo další chtěl odpovědět, tak se potom přihlašte. My spolupracujeme úzce s HAMU, protože u nás v našich prostorách probíhá výuka závěsné akrobace a žonglování. Školství jako takové cirkusové na profesionální úrovni v České republice není a je to věc, která tady velmi chybí.
My se všichni snažíme ty talentované mladé umělce motivovat a správně nasměrovat na zahraniční profesionální cirkusové školy, které existují v aktuální, jako vlastně teď se nám vrací zpátky ta první generace těch našich studentů, kteří třeba u nás začínali před těma 10 lety, tak teď už mají za sebou ten bakalářský, tuším, možná i magisterský program v zahraničí. Tyhle lidi se vrací teďka do České republiky, přináší naprosto jako nové podněty, nový způsob myšlení vůbec o cirkuse, úplně nový způsob tvorby a mě to strašně těší, jo, protože jsme zase vyslali do zahraničí teďka další dva lidi a takhle pomalinku vlastně celá tato oblast narůstá a opravdu fungujeme velmi, velmi mezinárodně, protože prostě v České republice ta škola není. A ta první generace cirkusáků, právě Laputika, Loser, Sir Company, i bratři Triku jsou všichni vlastně se vzdělávali sami, chodili na kurzy, jsou to lidi z gymnastického prostředí nebo od divadla, vlastně se potkali, což je jako úžasný, co se tady podařilo, to, čeho jsou ty lidi schopni, to je naprosto jako fantastický, ale my cítíme tu potřebu právě už jakoby po té změně. Snažíme se fakt ty lidi motivovat, aby šli teďka ven a pak se nám vrátili a tady nám prostě, tady zase pomohli dál rozvíjet nový cirkus jako takový na té mezinárodní a světové úrovni. A jenom abych se dozeptala za sebe, takže nějaká ambice po případném profesionální vzdělávání tady je do budoucna? Je to téma, které už máme v hlavách 5 let, je to jeden z těch snů a projektů nejenom mě, ale i Rostinováka a dalších. Je to potřeba, která jako velmi, myslím, brzo vyvstane a budeme se snažit ji zrealizovat. Je to projekt, který by měl být právě napříč těma organizacema. Děkuji za naše diváky. Kladu další otázku, která se týká tance, konkrétně vize tance. A otázka zní, kdo je v boardu nebo v radě vize tance? Tak můžu sdělit něco k tehdy úplně novýho, protože my jsme měli Vanna Romada tento týden. Tak v boardu teďka máme Ivona Krecmanova a děkujeme Ivona za spolupráci už 20 let. Tak máme nově Florent Golfier, který je tanečník a divadelník a který je taky jeden z těch našich makers, tak nevíme, jestli používat koreografa nebo režisér, tak je to ten nový způsob. Máme v radě Veronika Kniknova, která taky způsobí jako koreografka na Vertan Dance několik let ve současný tanec. No, máme taky i já osobně, také jako ředitelka festivalu Correspondance, jako Centrum choreografického rozvoje SESTA. A zároveň mě chybí jeden člen a Markéta, která je zde přítomná, Marková, která reprezentuje taky i region pro nás a který je hodně cena, tak jsme hodně rádi, že tady je zde s námi. Děkuji moc a zůstáváme u tance, pardon. Prosím. Zůstáváme u tance. Ano. Otázka na vás a na Lindu. Probíhá nějaká spolupráce mezi Asociací tanečních umělců a Vizí tance? Nepřekrývají se v poslání? Tak teďka držím mikrofon a pak já ti to dám. Krásný je to. Tak no, jestli chceš začít. No. Dobrý den, tak já jsem teď taky ráda, že proběhla valná hromada. My jsme samozřejmě vstoupíme do komunikace, zatím jsme si jeli každý po své čáře, my jsme i statut umělce připravovali s našimi kolegy, takže do této chvíle žádná blížší spolupráce nezačala, ale věřím, že bude právě spoustu bodů, kdy se bude protínat. A myslím, že zájmy, tak jak tady dnes mluvíme, tak vlastně stejně všichni tahneme za jeden pro vás, tak jde jenom o to, které umělce kdo zastupuje. Mm-hmm. A pak je to hodně otázka tématy, to jsou tématy, které máme společně, na které máme fakt velkou touhu. Tak my jsme domluvení, že na tom budeme spolupracovat. A tak, řeč je a bude.
A myslíte, že dnešní setkání třeba může té spolupráci nějak pomoct? Otázka za mě. Já trošku doufám to, že dnešní setkání bude spíš stavění mostu mezi tou státní správou a námi, protože mám pocit, že vlastně v umění každý zastupujeme a snažíme se samozřejmě s lidskými silami, které máme, bojovat za ten svůj obor a za to, co děláme, ale právě spojení se zástupci Ministerstva kultury a magistrátu mně přijde to nejvýznamnější, co dneska očekávám. Jsem ráda, že k tomu setkání došlo. Už v tuhle chvíli si myslím, že je to nesmírně významný. Tak to se možná dostáváme k otázkám, které by mohly padnout tady z publika. Nenechte se zahambit od těch, kteří tu nejsou, kteří se tak pěkně ptali. Děkuji vám za otázky, pokládejte určitě další. I zde v sále, ať už vy, kteří jste hovořili, nebo vy, kteří jste jenom naslouchali, tamhle vidím vzadu vztyčenou ruku. Poprosím, možná kdybyste se představila pro jistotu pro všechny a můžeme se ptát? Mhm. Jo, dobrý den, tak já se jmenuji Zuzana Zahradničková a jsem tady za Ministerstvo kultury, za odbor umění, literatury a knihoven. Já bych ráda reagovala jenom na tu poslední výtku, kterou vznesl Jakub Vedral v tom svém příspěvku. Já bych chtěla říct pro ty, co to ještě nevědí, nebo asi to nevíte, protože jsme o tom mluvili pouze v rovině plánu, ale my každopádně ty peníze hodláme utratit, peníze ze záchranného balíčku, a budeme vypisovat druhou výzvu na dofinancování projektů celoroční činnosti v oblasti profesionálního umění. Ta výzva bude viset během října s uzávěrkou do konce toho měsíce, do 31. října, takže bude možné, bude určena vlastně speciálně pro ty projekty, které měly být původně realizovány během srpna a září a vlastně se nestihly přihlásit do toho prvního kola, které mělo uzávěrku 15. července. Děkuju. Můžu se ještě dozeptat, když jste to nakousla. Myslím, že jedna z největších výtek, která padala na adresu Ministerstva kultury, bylo to, že ty podmínky byly určené pro organizace, které už byly Ministerstvu kultury známé. Tohle to už padá? Ne, to nepadá. To se pořád pohybujeme v rovině toho, co my dokážeme vlastně zadministrovat s těmi možnostmi, které máme, ať personálními, nebo vlastně i časovými z hlediska, jako zmapování té situace. My si tohle to uvědomujeme, proto vlastně vznikla ta spolupráce s tím Ministerstvem průmyslu a obchodu. Víme, že ta výzva taky není ideální, ty věci se prostě dějí průběžně a my za nás prostě na odboru se snažíme udělat maximum pro ty naše vlastně příjemce. No. Takže to jenom... Takže se dostáváme za nás, no. Personální politice ministerstva, ke které se možná ještě dneska dostaneme taky. No personální i tak, já si myslím, že to souvisí i vlastně s tou mimořádností té situace a tím, že my jsme na to prostě nebyli připraveni. My máme zmapovaný nějaký sektor té kultury a tam dovedeme docela rychle reagovat. A na zbytek jsme se zatím ještě nenaučili. No. To souvisí samozřejmě i s podmínkami jako ministerstva financí a se zákonem o rozpočtových pravidel, kdy vlastně nelze dotovat ziskové projekty. Jakube, ty jsi k tomu něco chtěl říct, že? Já jsem chtěl říct, že to jako neberte jako políček, jo. To je spíš, jako já chápu, že ta situace je dynamická. Já bych vlastně jenom chtěl moc poprosit, abyste zkusili na tom ministerstvu jako chápat, že ta situace je dynamická a zkusili právě jako otevřít mysl tomu, že je třeba, jako to zvládají možná jiný ministerstva, otvírat jako nové cesty. Já jsem třeba přesvědčený, že v té výzvě má být jako šance podpořit nově vznikající projekty, které reagují na tu danou situaci, která tady teď zrovna s tím covidem je, a ne pořád dokola jakoby platit nějaký nebo sanovat nějaký ušlý zisky, respektive ušlý zisky, to by bylo ještě fajn, ale jako vynaložený náklady, které prostě vynaložený nebyly, to je cesta, kterou prostě bohužel jako v kreativních průmyslech nemáme. A věřím, že máte na ministerstvu spoustu schopných lidí, kteří jsou lidem z MPO schopní vysvětlit, jaká je specifika oboru. To je jako plný základ. Fakt se tomu otevřít, dělat průběžný granty, dát šanci, prostě jako to má třeba Praha, průběžně financovat jako nový nápady, nový cesty, protože my jsme tady kreativní sektor a v momentu, kdy nás jako zavřete do toho, že něco bylo před rokem a my máme teď upravovat naše grantové žádosti podle té situace, která je teď úplně jiná. V
kultuře už je tady třetí vlna rušení. Jo. Možná je teď nastupuje druhá vlna covidu, ale máme třetí vlnu rušení. Takže je to jako nezbytně nutné, jinak tady fakt nebudeme sedět za rok. Nebudeme. Já bych, pardon, Marto, můžu to ještě doplnit, určitě, jenom reagujte na vysvětlení. Samozřejmě obecně platí, že máte pravdu, já bych jenom chtěla vysvětlit trochu tu naší situaci, protože my ty peníze jsme dostali na základě nějak nadefinovaného usnesení vlády, které se připravovalo vlastně hned, jak se ukázalo, že se tady něco děje a kdy byly zavedeny ty omezení vlastně těch kulturních produkcí, to znamená v dubnu. Teď už taky nevím přesně kdy, ale prostě hnedka na jaře. A cílem bylo co nejrychleji získat nějaké peníze navíc do rozpočtu Ministerstva kultury, aby jsme mohli vůbec něco dělat. A ta situace byla nešťastná zejména proto, že se honem, jako tam vlastně napsalo, jakým způsobem ty peníze budeme rozdělovat, jaké budou ty podmínky vlastně ve chvíli, kdy ještě jsme neměli tu situaci zmapovanou. Takže my se pořád pohybujeme, pokud se bavíme o těch prostředcích, o té jedné miliardě nebo kolika, tak my jsme pořád zavázáni tím, jak to usnesení vlády vlastně vypadalo v tom dubnu a můžeme dělat jenom to, na co jsme ty peníze jako v tom dubnu dostali. Proto my teďka děláme prostě druhé kolo něčeho, co jsme připravili během května, června. A co se týče těch, to je to dofinancování té celoroční činnosti našich vlastně leta dotovaných subjektů. A co se týče těch projektů, které vznikají jako speciálně, vlastně třeba vznikla řada streamovacích projektů a podobně, vlastně nějakých alternativních forem té veřejné kulturní služby, tak k tomu zase tady byla výzva, kterou vlastně realizoval Institut umění divadelní ústav ve spolupráci se zahraničním odborem a to byly vlastně ty dotace na ty streamovací projekty, které byly, to byla výzva, která byla, to je zrovna příklad výzvy, který byl otevřen nejen jako té naší množině leta dotovaných subjektů, ale i jako komerční sféře. Já nechci brát co ostatním, jenom poslední věta. Já si velmi vážím práce Ministerstva kultury a velmi si vážím toho, že se vám podařilo ty peníze získat. A jenom velmi prosím, a říkala jste to, a já jsem za to hrozně rád, pokusme se prostě najít jako společně cesty, jak ty peníze dostat ad jednak umělcům, který tvořej, ale ad dva, pomožte i s tím tomu MPOčku, ať se opravdu dostanou i k těm lidem, který zajišťují techniku a pomáhají nám s tím zajišťovat ty festivaly, protože bez nich my to taky nezvládneme. To je všechno a vážím si té vaší práce. Jo? Nechci, aby tady vypadal jako, že jsem prudič jenom. Děkuji moc. O slovo se přihlásila nejprve Ivona Krojcmanová, potom Marta Smolíková a pak vy. Tak poprosím Ivonu. Děkuju tady paní Zahradničkový, já se přidávám k Jakubovi, že prostě to je, všichni jsme do toho padli stejně, krizový management, prostě nikdo na to nebyl připravený, to je situace, která je nepředvídatelná a je strašně složitý se v ní rychle zorientovat, takže každopádně my jsme si strašně vážili toho, že pan ministr hned na začátku, ještě když jsme u něj byli 13. března, tak se k tomu postavil čelem, vyptával se, co ten sektor potřebuje a opravdu tam vedl dialog, stejně tak tady paní radní Třeštíková. Musím říct, že tohle je výjimečná situace, která by třeba za předchozí politické reprezentace těžko nastala. Jo, a to je to, o čem jsem mluvila. A na druhou stranu, tady je několik otázek. Jednak teda to znění té výzvy, jestli bude úplně stejný, jako bylo do 15. července, tak to bohužel potom nemá dopad na ty lidi, o kterých mluví Jakub, že vlastně na jednotlivé individuální umělce se nedostane, protože to dostanou subjekty s celoroční činností. A tam je otázkou, jestli třeba, nevím, profesní svaz typu Vize tance je může zastoupit v té žádosti, protože vede celoroční činnost, nebo jakým způsobem vlastně rozšířit tyhle ty možnosti dotování na větší množství tedy umělců. Druhá věc je, ten celý dotační balíček je neinvestiční, jestli jsem to dobře pochopila. Na druhou stranu s Asociací nezávislých divadel, včera jsme měli Zoom se Štěpánem Kubištou, který tady je zastupován Petrem Prokopem, jsme se bavili o tom, že strašně by pomohla řadě těch nezávislých subjektů, ať už v regionech, ale i v Praze, nějaká investiční pomoc. A o té se vůbec nemluví a kdyby to nebyly jenom jaksi streamovací zařízení, ale prostě možnost dovybavit ta divadla, dovybavit prostory typu Komařice, Švestkovej dvůr, já nevím co, tak by to bylo skvělý. Jo.
A třetí věc je, paní eurokomisařka Maria Gabriel hovořila teď několikrát velmi otevřeně na Zoomech o Evropském záchranném fondu, kde jasně doporučuje národním vládám členských států EU, aby 1,5% z toho balíčku, který každá země dostane, šlo na kulturu. A já bych byla strašně ráda, aby toto doporučení naše vláda dodržela. Děkuji. Je tam místo, Zuzano, na reakci? Chcete k tomu něco říct? Jo, děkuju. Já děkuju za ty podněty. My jsme samozřejmě omezení tím usnesením vlády. Otázkou je, jestli by se stihlo ho nějakým způsobem změnit. To by byla jedna cesta. A co se týče těch OSVČ a podobně, tak na ty má cílit nějaká další výzva, která se připravuje ve spolupráci s tím MPO. To bych jenom chtěla říct, že vlastně Ministerstvo kultury s tím Ministerstvem průmyslu a obchodu opravdu úzce spolupracuje. Zase je to něco, co se dělá narychlo. Přišli jsme k něčemu už částečně hotovému, takže v té první výzvě ten prostor jsme neměli takový a pokud se teďka budou připravovat nějaké další záchranné programy, tak věřím, že budeme mít možnost jako do toho víc zasáhnout a samozřejmě víte dobře, že s vámi, jako s těmi zástupci těch zastřešujících organizací, velmi intenzivně komunikujeme a za připomínky jsme jako rádi. Děkuju. Poprosila bych Martu Smolíkovou. Já se možná vrátím trošku jako k těm systémovým věcem. Říkalo se, že se tady nebude bavit o covidu a teď tady nakonec paní Zahradničková jako jediná odvážná z ministerstva ze své pozice se omlouvá. Nicméně, to, na co já jsem chtěla upozornit, tak bylo, že vlastně ta výzva COVID kultura ukázala, že stát, úřady, ta naše ať administrativní, či politická reprezentace v kultuře, nerozumí tomu sektoru. My jsme tady zase jenom jeden segment, prostě, který stojí vlastně na tvorbě, na kreativitě, na umělcích. Ale absolutně ta administrativa podcenila celý ten řetězec těch profesí, který souvisí s tím, aby umělci mohli tvořit. A co je problémem, že přestože na to byli upozorňovaný a znám tu frustraci třeba teď toho seskupení těch hudebníků, který na to upozorňovali jak Ministerstvo kultury, tak Ministerstvo průmyslu obchodu, že jednak jako kultura není ten segment, který by měl nějaký ušlý prokazatelný náklady, protože ty dokáže zavčas stopnout, a zároveň je tam celá řada profesí, které jsou dneska na suchu. To nejsou jenom umělci. A ty umělci bez toho, že budou mít ty související profese těch techniků, osvětlení, kulisáků, to už nebudem to tady jmenovat, tak prostě to se celý položí. A to je obrovské množství lidí, který vlastně v té zemi ztratí práci, ztratí prostě ekonomický příjmy, což má potom dalekosáhlý dopady. A to je ten problém, jako, o kterém bychom se měli bavit, protože smysl tady těch setkání je opravdu o tom hledat společný zájem a společnou řeč. Ten problém byl, že ačkoliv se to říkalo na Ministerstvu kultury, říkalo se to na MPO, tak nikdo to nepochopil, nikdo to nebral vážně, protože se prostě tady máme nějaké pravidla o státním rozpočtu, tady je nějaké usnesení vlády, které se napsalo v situaci, kdy prostě jsme si mysleli, že teď už z toho budeme venku, všichni se na to odvolávají a vlastně ani jako už nikdo neví, v čem to bylo psané. Takže ta společná platforma, společní cíle, spolupráce, najít ten společný jazyk, jak se ty věci vysvětlit, to si myslím, že je jako strašně důležitý. A pak, jako, a to je bohužel, že my máme strašně málo lidí v té administrativě i politice, kterých bychom si mohli vážit, poněvadž bychom byli si jisti, že vůbec tomu prostředí a těm problémům rozumí. Tím tady trpíme, ta frustrace je obrovská, z toho vzniká celá řada i konfliktů, té nedůvěry potom, která
není bohužel jednostranná, ale i oboustranná, protože samozřejmě ten despekt, když jako často se to snažíme zakrývat, tak potom i způsobuje to, že tu ochotu a míru naslouchání, která je na té druhé straně. Takže já bych se vrátila tady k tomu, na co upozorňovala Ivona, že vlastně ty divadelníci nejsou tak silný lobby. Ano, my jsme tady nejsme kvůli tomu, aby jsme teď se tady sdíleli příklady z jiných oborů. Ty filmaři, je to dobrý příklad, ale já bych k tomu poznamenala jednu důležitou věc. Tam to celé začalo tím, když se psala koncepce podpory umění, kde se zařadila kinematografie vlastně do toho sektoru umění, ačkoliv na ministerstvu tehdy byli hodně proti tomu. Ty filmaři se dostali k jednomu stolu a přesvědčili se k tomu, že aby se situace jakkoliv změnila, tak musí si přestat házet vzájemně klacky pod nohy, musí najít společný zájem, začali se scházet, nebylo to jednoduché přizvat je ani k tomu jednomu stolu, protože tam byly různý animozity. A pak, až se vlastně objevil člověk, který na ministerstvu se ujal té administrativy. Já nechci nějak snižovat jako zásluhy té Heleny, která se dneska stala ředitelkou fondu, ale tomu všemu předcházelo ochota se domluvit a najít ten společný zájem. A to si myslím, že je strašně důležitý. Já to tady zdůrazňuji kvůli tomu, že bohužel budu muset odejít, takže já už tady jako odpoledne nebudu. Takže jsem to takhle využila ještě k nějakým věcem, abych je zdůraznila. Ale jako byla bych ráda, aby se to opravdu využilo. Ne k dohadům, jestli jako co a jak kdo udělal špatně a proč, ale najít to řešení. A myslím si, že jako lze změnit v této situaci usnesení vlády. Lze přijít prostě s programem, který opravdu pomůže a měl by pomoct. A je zapotřebí tam zohlednit nejenom umělce, ale i ty související profese. Ale lze to udělat, ty poučení se najdou někde v zahraničí, konec konců už jako i tady jsou ty návrhy. Děkuju. Děkuju. Zřejmě současná vyhrocená situace nám urychlí některé problémy nebo některé jako úkoly, kterých bychom se měli rychle zhostit. Tam byla dotaz z publika, poprosila bych, jestli byste mohli někdo donést mikrofon našemu divákovi. Jakube, víme o vás, jenom vydržte chvilku. To byla otázka tak trochu třeba na pana Prokopa Vedrala, na paní Smolíkovou. Jak vlastně ty kulturní lobby, instituce, spolky na to můžou reagovat, protože v tom programu na podporu podnikatelů v kultuře prostě se objevuje podmínka, kdy musí ten umělec nebo ten spolek stále vykonávat tu činnost, což třeba právě u těch zmíněných nově začínajících není. Takže se to zpátky vrací k tomu hledání té společné řeči a jestli existuje nebo jestli bude vznikat nějaká struktura, ať už teda mezi třeba divadelním spolkem nebo ITA, jestli vlastně bude nějaký registr nově vznikajících spolků, aby se prostě dostala ta podpora i k ním. Tak Petr může zkusit. Takže Petr ne. Dostal jsem černého Petra, ne. Jak to vzít? No, já, samozřejmě ve chvíli jaké krizové situace, která tady nastala, si myslím, že samozřejmě je logické, že ten stát jaksi sanuje to, co existuje. Jo? Už ty jako do jistý míry etablovaný a celkem rozumím tomu, že nově vznikající subjekty hold v té situaci nejsou priorita. Jo? Protože třeba zachránit to, co je, tu strukturu, kterou máme. A rozvojová věc je jakoby, řekněme, nějaký krok, který teprve může následovat v době nějaký konjunktury spíš. To nevím, jestli úplně vám odpovídám, nevím, vlastně taky nevím, možná bychom si museli vyjasnit úplně přesně, jak jste ten dotaz myslel. Já možná jenom ještě jsem chtěl říct jednu poznámku, že mám trošku pocit, že se nám tady míchají dvě věci a to ty dva programy, jo? Že vlastně Jakub mluvil o tom programu COVID Kultura, který administruje MPO, který je zaměřený na komerční divadla, nebo ne divadla, ale komerční kulturní subjekty, nebo podnikatelský a ty, který podnikají v oblasti kultury a pak ten záchranný balíček, který dělá Ministerstvo kultury, jo? Že jsou to vlastně dva různý programy.
Vy jste mluvila o tom vašem záchranném balíčku, myslím, že Jakub mluvil trošku víc o tom. Ono to samozřejmě úzce souvisí, ale každý ten program je nastavený nějakým jiným způsobem. Tak to byla za mě poznámka. A já jsem chtěla hlavně ještě říct jednu věc, že se pro nás jako Asociaci nezávislých divadel ukázalo něco, co si myslíme už déle a co tak jako prosazujeme, a ta krize to odkryla. To, že ta infrastruktura, v který to nezávislé divadlo funguje, je prostě velmi nedovyvinutá, nedofinancovaná a vlastně ve špatném stavu. Jo? A že vlastně přesně se pak ukazuje, že ve chvíli, kdy dojde k takovýhle krizi, tak se rozpadne celý ten řetězec, o kterým byla řeč. Právě proto, že tu neexistují ty silný vlastně subjekty, které by dokázali vlastně zastřešovat ty techniky, dokázali zaměstnávat lidi, udržet je v tom systému. Kde by pak stačilo, aby ten stát teda skrz třeba ten záchranný balíček, tak jak je nastavený, dofinancoval, když si vezmu nějaký příklad, vezmu Jatka 78 třeba, tak vlastně dofinancoval tohohle jednoho hráče, který by potom dokázal ty peníze přenášet dál na ty umělce, dál na ty techniky, na ty produkční profese a tak dále a udržet je v nějakém financování. Tady ta situace je aktuálně taková, že vlastně nikdo si nemůže dovolit zaměstnávat tyhle ty podpůrné profese, protože na to nemá peníze na odvody, takže všichni jsou to OSVČ, takže ve chvíli, kdy dojde ta krize, tak se stopne financování, respektive stopnou se aktivity, to znamená, ani nevznikají teda ty doložitelné náklady pro ten COVID kultura, pro to MPO. Ale ty organizace, ty instituce to většinou nějak dokážou odpružit, protože mají nějaký dotace, protože dokážou minimalizovat své náklady, ale ten problém dopadá právě na ty individuální, jako OSVČ, kteří přicházejí o tu práci úplně. To znamená, a vím, že na hlavním městě Praze je to jedna z nějakých priorit, která, nebo že se o tom vede nějaká diskuze, je to podpořit, a myslím, že by i stát měl v tomhle tom směru být aktivnější, investičně a z hlediska i provozu infrastrukturu, která dokáže udržet v provozu to nezávislé umění nebo nezávislé divadlo v našem případě. To znamená, jsou to ty produkční domy, jsou to prostě místa, který poskytují to zázemí, který koprodukují aktivně nový umělecký projekty, kde se vlastně dá říct, že ve chvíli, kdy takový prostor intenzivně financuje třeba ta veřejná správa a jako podmínku si dává to, že bude právě koprodukovat a že budou vznikat vlastně v rámci něj nový tvůrčí projekty, že to není jenom samotná jako údržba a provoz toho baráku, ale že podmínkou nějaká tvorba nebo koprodukce tvorby, tak to vlastně sekundárně podporuje ty soubory, jo, že vlastně možná někdy je to efektivnější způsob podpory, než dotovat každý jeden malý soubor, který dělá jednu premiéru za rok. A vlastně je to otázka té efektivity vynaložených prostředků, protože se všechno dubluje. A myslím si, že to je cesta za mě, za nás, vlastně podpořit výrazně do budoucna tu síť, tu infrastrukturu, v který ten systém, ten sektor funguje nezávislej, tak aby v případě nějakých dopadů a nějakých budoucích krizí, které můžou přijít a asi budou přicházet, tak aby to unes, aby prostě byla vlastně nějaká báze, na který to bude stát a která se nerozsype prostě na atomy, tak jak to vidíme teď. Děkuju, Petře. Ještě tamhle byla otázka od Evy Měřičkové, potom Marta Smolíková a pak bychom se rozhodli. A taky Jakub, aha, kterého máme. Tak nejdřív Eva, jestli můžeme poprosit. Dobrý den, já děkuju. Mě trošku Petr sebral vítr z plachet, já jsem se přihlásila, než si začal úplně na začátku, protože já tady mám poznámky velmi podobné, ale jenom jsem chtěla říct, já jsem takový prototyp, já si říkám tři v jednom. Já jsem na jednu stranu výkonná ředitelka Asociace profesionálních divadel, to znamená těch zřizovaných. Na druhé straně dlouholetá ředitelka, bývalá a nyní členka správní rady Davidského divadla, které je vlastně vzniklo jako příspěvkovka a nyní je v pozici, jako řeknu, co se týče financování, spíš to nezávislé, protože jsme závislí na grantech. A třetí je, že jsem dlouholetou členkou grantové komise, která ty prostředky pro nezávislé subjekty rozděluje. Takže za ty léta jsem se poměrně zorientovala v té problematice opravdu těch nejnezávislejších. A vlastně teď to, co říkala Marta, že ty filmaři se spojili a vytvořili, nejdřív se dohodli na nějakém tématu, tak já si myslím, že teď ta krize ukázala, že vlastně i ty různé obory, byť tady každý zastupuje něco jiného a snaží se hájit svůj obor, tak spojila a ukázala se ta křehkost toho oboru,
protože není závislá, a teď teda trošku budu odporovat tomu, co říkal Petr s těma investicema, to je výborná věc, ale pořád je tam zásadní investice, jsou lidi v tomhletom oboru. A ty lidi jsou strašně zranitelný, protože, to je to, co říkal Petr, nejsou zaměstnaní, protože ti příjemci grantů na to nemají, aby je zaměstnávali a vydávali dalších 34% na odvody státu. Neexistuje statut umělce nebo status umělce, na kterém se teď pracuje, aby ti koncoví, kteří nejsou ani zaměstnaní, tak aby měli nějakou ochranu z titulu tohoto statusu. A nejsou, byť jsou OSVČ z hlediska živnostenského zákona nebo daňového zákona, tak vlastně nejsou to klasický živnostníci. Takže oni tak jako propadli všemi síty. A teď, co se týče těch programů, tak já jsem jenom zvažovala to, jakým způsobem by mohlo třeba to ministerstvo v rámci další výzvy na pomoci, aby ty peníze mohly být utraceny a byly utraceny smysluplně a zachránily ty lidi, ne prostě projekty, které se budou vymýšlet pro projekty. Ale vlastně, že tam se zvažují zmařené náklady. Ty subjekty zmařené náklady nemají. Když nebudou hrát, nebudou fungovat, žádný zmařený náklad nevznikne. Tam se budou blížit zmařené životy, jo, spíš než náklady. A myslím si, že pokud by ty nezávislí provozovatelé mohli uzavírat, a já si myslím, že to ničemu nebrání, smlouvy s umělci ve smyslu, že v případě, že z nějakých vyšší moci, což ta infekce je, se nebudou realizovat projekty, takže ti výkonní umělci i ti technici budou dostávat nějaké procento z původně plánovaných honorářů a že by ty příjemci grantu měli takto uzavírat smlouvy. A potom je možný, aby na to dosáhli. Pokud to bude vypsané pouze na zmařené náklady, tak to bude nedostupné. A co se já jsem úplně nevěděla ten program toho MPO, ale myslím si, že to je zřejmě podobné, že prostě tam se nepočítá s tím, aby ti lidé dostávali peníze, ačkoliv nevykonávají žádnou práci. A to si myslím, že teďka, a tím už budu končit, je to podstatné, k čemu by třeba tato napříč divadla, ale napříč různými divadly zastupujících organizací došlo se k nějakému závěru, aby vlastně se vytvořil nějaký systém, jak tito lidé budou chráněni. Buď to, aby do toho oboru se nalilo tolik peněz, aby mohli být zaměstnáváni a pak budou chráněni jako všichni zaměstnanci v téhle republice, anebo aby ty producenti mohli vytvářet smlouvy s doložkou, co bude, když nebude. Protože pokud tomu nepomůže stát, tak zase ten producent není sebevrah, aby uzavřel smlouvu, že umělec má honorář XY a když se to nebude konat, dostane 50%, ale on na to nic nedostane, to znamená, že zruinuje sám sebe. Takže tohle to je takový můj návrh v této situaci, jak by se mohlo třeba postupovat a pokud by to bylo akceptovatelné, tak by se ty peníze mohly utratit a mohly by opravdu pomoct. Děkuji. Děkujeme. Než předáme slovo krátce ještě Jakubovi, tak jenom malá poznámka. S tím, že úplně od začátku jsme se snažili ne nikoli vyhnout, ale spíše to zaměřit systémově a nesoustředit se tolik na COVID, tak teď ta debata se více stočila teda na současnou aktuální situaci, ale i z toho, co říkáte, i z toho, co vlastně to tady co zaznělo víckrát, tak v současné situaci vyplývají systémové věci, které by bylo možné nastavit v nejbližších letech a to je asi přesně to, co by mohlo být i nějakým výstupem z celé konference a proto jsme za to rádi, že tyto jednotlivé návrhy tady padají. Nesnad, že by to celá konference něco mohla vyřešit, ale minimálně nabídne nějaký seznam toho, kam bychom se mohli ubírat. Jakube? Já myslím, že spoustu toho, co jsem chtěl říct, už vlastně jako řekla Eva nebo řekl Petr, já k tomu mám ještě jenom dvě poznámky. Jo. Furt se bavíme, je taková mantra, systémová mantra, která říká 1% pro kulturu. Tak jestli teď tady máme 500 miliard
deficit. Dobře řekli, že půlka z toho jsou příjmy, o který přijdeme, tak furt je to jako 2,5 miliardy, které by měly být v rozpočtu Ministerstva kultury navíc, takže i těch 1,9 z toho, ale 900 je MPO, jako pořád si myslím, že tam může být ještě nějaká jako hezká rezerva a já prostě věřím tomu, že na tom ministerstvu dokážete najít ty cesty, jak to k nám, a nejenom k nám, ale hlavně k těm technikům, kde už opravdu jsou sebevraždy a fakt je to jako hodně hustý, jak to tam jako dostat. A to je jedna poznámka. A druhá, moc prosím ještě jenom všechny tam zástupce taky na tom ministerstvu, pojďte nestrašit tu veřejnost pořád, jo. Já si myslím, že to je furt nějaká věc, která teď přijde další měsíce. Je skvělý, že udržíme kulturní organizace otevřený, ale potřebujeme ještě, aby tam ty lidi taky chodili. Děkujeme. Ano. Tam byla Marta Smolíková, teda to už jo, jo, pardon, ano, dávno, ano, teď to teda nestíháme. Vidíme, jestli vůbec stihneme oběd. Zkusme krátce jenom, protože de facto nás zbývá 5 minut. Já jenom opravdu krátce, jo, protože tam máte vlastně 3 hlavní oblasti. To první zcela určitě jsou lidi, jakým způsobem jako udržet nějakou míru života schopnosti těch lidí v tom oboru. Druhá věc jsou provozní náklady. To mají jak ziskový, tak neziskový. Prostě většina, jako máte nějaký kanceláře, nějaký telefony, prostě platí se nějaký stabilní náklady. To jsou všechno věci, které jsou zjistitelné z účetních závěrek za poslední roky. To se dá prohlídnout a říct nějaký procento prostě z toho, co jste měli za obraty minulý roky, vám dáme až do výše nějaký, aby to nebylo prostě bambilion. A v podstatě to se dá paušálně vyplatit. Jako tam na tom nevidím vůbec žádný problém. A pak jsou projektové náklady. A tam si můžeme říct, jako podpořej se prostě nový projekty, které mají v této době nějaký smysl, třeba souvisejí i s tím covidem, něco z toho, jako jakým způsobem zajistit třeba ty virtuální přenosy, ale může to být cokoliv. A to jsou 3 typy nákladů, kde 2, jak ty osobní, tak ty provozní, se u těch organizací dají řešit paušálem na základě prostě celkem spravedlivého výpočtu účetních závěrek minulých 2-3 let. A pak tady ale je celá řada lidí, kteří fungují jako OSVČ kombinovaný s dohodama, plácají se prostě někde ve vzduchoprázdnu, to se netýká jenom umělců, to se často týká prostě třeba žen samoživitelek nebo vůbec žen, který pracují taky na dohody, který vypadli z toho systému prostě. A to se musí řešit jinak, to se musí prostě řešit v rámci jako saturace prostě lidí, který jako jsou dneska bez příjmu, protože furt to výjde levnějc, než jim potom platit nějaký podpory v nezaměstnanosti a tak dále. Jo. Děkujeme. A zároveň těm lidem prostě se dá šance pracovat dál a připravit se na to, co nastane, až tohle to všechno skončí, anebo prostě pracovat v nějakém přizpůsobeném módu. Jako já to nevidím tak složitě. To asi možná nikdo v tohletom státě za úplných 30 let, ale přesto se ukázalo, že je spoustu věcí, které nějak nejdou. Ano, teď to snad to stihneme a hned se k vám dostaneme. Já budu teda úsporný, Jan Kunze, já budu mluvit za region. Tady trošičku odbočím. Nám se stala taková věc... Jestli se můžete představit, pardon. Jan Kunze, Opavská kulturní organizace, dramaturg, kurátor výstav. Vlastně já jsem hodně vděčný za všechny ty balíčky z Ministerstva kultury, ale u nás se stala taková věc, že reprezentace města vlastně využila tu dobu covidu spíš, aby vlastně tu kulturu zlikvidovala, jo? Že my vlastně teďka máme Slezské divadlo, přijde o operní soubor, možná už k vám došla nějaká prostě petice, Opavská kulturní organizace se zbavuje x lidí, prostě mám menší to. A proč to říkám? Protože ono to vlastně dopadne i na vás, protože já 12 let jako vozím do té Opavy různé představení, to víte, jako někteří jste tam byli, ale vlastně už to nepřivezem, protože na to nebudou peníze. Jo? A já vůbec nevím, jestli je možnost jako z hlediska governmentu, státního vůbec, jako na ty regionální samosprávy působit, protože skutečně u nás to vzali jako důvod, jak to omezit. Já jsem se tady ptal kolegů, kteří jsou z regionu, jestli jim třeba město něco vzalo a říkají mi, že ne. A nám jako hned, jak to nastalo, tak primátor si řekl, aha, tak tady
tady můžeme uspořit a můžeme nainvestovat do toho sportu a do těch mojich investičních akcí. A vlastně nám vzali strašnou spoustu peněz, jo, asi z toho našeho rozpočtu, který jsme měli a provozujeme 3 obrovské budovy, máme i zaměstnanců, tak nám vlastně vzali asi 2,5 milionu, což jsou samozřejmě ty peníze na tu kulturu, protože ty lidi platit pořád musíte, že jo. Takže my už vlastně nebudeme moc dělat a samozřejmě divadelní představení taneční jsou vždycky finančně náročnější než nějaká kapela. Takže jenom jsem tady chtěl ještě upozornit na takový problém, o kterém budu hovořit zítra, že vlastně i v těch regionech se tady, jestli třeba že by mohly vzniknout nějaké platformy, nebo jestli vůbec jsou, které by mohly působit i na ty samosprávy, protože tohle se děje a skutečně to dojde až k vám, protože příští rok vás už nepozvem. To je celé. Ano, tam pan Jiří za kamerou. Dobrý den, já se jmenuji Jiří Šimek. Já tady reprezentuji výkonného umělce, jsem OSVČ a pro Novou síť jsme realizovali s naším souborem Uv ten život předávání cen Česká divadelní DNA. To téma bylo vyhoření. A bylo to vlastně těsně předtím, než začala ta krize a tam se chci vrátit k tomu, že se bavíme o covidu, ale vlastně já můžu začít ještě, než to těsně začalo. My jsme už tam tehdy vlastně pozorovali to, že vlastně ten systém vlastně je nějakým způsobem jako nefunkční a postupně vlastně jako generuje nějakou frustraci, protože tam neustále ten pocit toho neukotvení a toho lítání v tom prostoru a že se vlastně člověk nemá kam otočit a strašně moc tomu zmizet. A chtěl jsem právě zareagovat tady na paní Smolíkovou, protože mně přišlo vlastně úplně naprosto zásadní to, když jste řekla, že se musíme jako propojit a komunikovat spolu. No a tady se zase chci vrátit k mojí jako malý, krátký jako angažovanosti vlastně v tom sektoru, kde vlastně Studio Alta se muselo stěhovat pryč. Vznikl nějaký otevřený dopis, já jsem díky tomu, jehož jsem byl autorem společně ještě s naším souborem Uv ten život, tak jsem vlastně díky tomu trošku jako nakouknul do toho, co se děje vlastně uvnitř té nezávislé scény, jak fungují ti lidé, kteří mají nějaký reálný vliv na to, jak se ta scéna formuje. No a protože jsem byl vlastně, jako bych řekl, nováček, nikdo mě vlastně jako neznal, tak spoustu těch lidí, který ke mně jako vlastně chodilo, tak jsem tak postupně vlastně začal jako mít představu o tom, jak strašně moc je tam protichůdných vlastně jako sil, které jdou vlastně proti sobě a naráží na sebe. Protože každý má trošku jinou představu a vlastně vzhledem tomu, že jsme v České republice a vlastně jsme jedna malinkatá vesnice a ta naše nezávislá scéna je neuvěřitelně malá, tak někdy to dopadá až na úplně, jako bych řekl, osobnostní nebo osobní vztahy. A vznikají tam jako určitý nějaký jako problematický záležitosti. Já si myslím, že to je jakoby zvláštní to takhle říct, nejsem si jistý tím, co říkám, ale směřuju k tomu, že je vlastně strašně důležitý nastavovat vlastně ty způsoby. A proto jsem rád, že tady je Asociace nezávislého divadla, která tu cenu DNA dostalo a myslím si, že to je jakoby obrovský krok, jak vlastně začít to. No. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, je vlastně to, že třeba když se kouknu úplně na ty OSVČ, na ty jednotlivce a podívám se kolem sebe, podívám se na ty umělce, kteří teda jak si jako tvoří ty divadelní představení nebo prostě tvoří, tak u nich třeba jakoby postrádám určitou jako snahu angažovat. A nemyslím si, že by to bylo jenom kvůli tomu, že jsou jakoby líní, ale vlastně vůbec nevidí, jak se to má dělat. A teď se vracím zase zpátky na KALT, který jsem vystudoval, kde vlastně tohle to vůbec vlastně není téma a fokus je čistě jenom na tu tvorbu, což si myslím, že je trošku problematický, že vlastně nebyli jsme ani ponoukaný a já jsem si k tomu musel dojít skrz to, že jsem nebyl spokojený s tím, jak jsem schopný existovat na té nezávislé scéně, takže jsem se začal o to víc zajímat. No takže a myslím si, že to je vlastně ta věc, která mě k tomu jako bere, je to, že vlastně nějaká jako občanská společnost, to znamená občanství v kultuře, zajímat se o ten veřejný život, neustále se o to zajímat, ptát se, jít. No a myslím si, že i na úrovni těch jednotlivců vlastně je tady spoustu jako vlastně chyb toho, že vlastně ta angažovanost úplně jako není. Tak jsem jenom chtěl spojit to, že jsou tady vlastně jakoby vedoucí těch organizací, ale ty jednotliví umělci se taky příliš nesnaží, bych řekl. A to si myslím, že je taky jako velký problém. Takže to není otázka, je to takový příspěvek. Děkujeme. Poslední příspěvek, případně otázka. Dobrý den, Šárka Pavelková, Asociace nezávislých divadel, manažerka. Já jsem jenom chtěla tady reagovat na, omlouvám se, zapomněla jsem jméno, na regiony.
Jenom jsem chtěla zdůraznit, co se odehrávalo, já si omlouvám, se to taky musím sundat, co se odehrávalo na jaře ve spolupráci jak s Novou sítí, tak s Institutem umění, že jsme velmi intenzivně a velmi rychle si myslíme, že jsme mapovali situaci v regionech. Víc vám o tom řekne i zítra náš druhý místopředseda, pan Honza Žůrek z Olomouce. Stíhali jsme, myslím, velmi bleskově zjišťovat, co kde, jaké spíš tedy kraje než města dělají právě s dotacemi, jak je krátí, velmi tristní. To bylo v Ústeckém kraji, kde tedy ještě doteď vlastně před volbama, že jo, co je komunistický hejtman. Potom to byl Jihomoravský kraj, tuším Liberecký. Bylo to velmi rychlé, samozřejmě velmi rychle škrtli dotace právě kultuře, protože kultura byla zastavena, tak proč by měla dostávat dotace. Takže my jsme velmi intenzivně tady v této spolupráci, kterou jsem zmiňovala, plus s podporou Unie zaměstnavatelských svazů jsme psali přímo hejtmanům otevřené dopisy a někde se to například v Jihomoravském kraji se to částečně podařilo jako zvrátit. Včera, ne, v pondělí tam proběhla jako v jediném kraji předvolební debata. Tuším, že ještě teď se připravuje jedna v Olomouckém kraji. Ale ještě bych chtěla říct, že vlastně co se týče těch regionů, tak my se snažíme. Samozřejmě, jak říkal Petr, tak zhruba 70-60% našich členů jsou z Prahy. A v těch regionech my v rámci členství v Unii zaměstnavatelských svazů, tak jsme od víceméně našeho vzniku v roce 2016 objížděli spolu s nimi takzvané kulaté stoly o kultuře. A musím teda říct, že i když apelujeme pořád dokola, aby se k nám přidávaly regionální organizace, tak je to pořád velmi slabé. A když v asociaci jsou, tak nejsou úplně aktivní. Takže my prosím vás otvíráme náruč pro regiony. Staňte se našimi členy. V Jihomoravském kraji, konkrétně v Brně, máme tuším 4-5 členů a už se tam jakoby otvírá nějaká regionální aktivní buňka. Právě proto se nám podařilo tady tu předvolební debatu v pondělí uspořádat. Ale prosím vás, staňte se našimi členy, potom budeme silnější a budeme schopnější, jak teď vlastně s těmi novými garniturami po volbách komunikovat. Takže pojďte s námi do toho, potřebujeme aktivní regionální členy. Děkuji. Ještě než to úplně celé uzavřeme a než vás propustíme na oběd, tak jenom velmi, velmi rychle, ale opravdu, Petře, velmi rychle, probíhalo vlastně takový unikátní projekt sběru dat o kultuře v rámci covidu DAMU společně v ZVŠE. Jenom informace, zdali bylo to ve spolupráci s Institutem umění, s Ministerstvem kultury, jestli to vlastně bude běžet dál a jestli se to vlastně nerozšíří i na obory, které tam zatím toho součástí nebyly. Opravdu stručně. Ano, probíhalo to, asi řada z vás to dostala, nějaké opakované dotazníkové šetření. My jsme sebrali období březen až červen a teď jsme přešli na kvartální sbírání těch dat, takže vlastně bychom měli sebrat jako třetí a čtvrtý kvartál. Trošku se teď aktuálně pereme se zpracování těch dat, ale během podzimu z toho bude nějaký výstup. Samozřejmě my jsme trošku popravdě netušili, jakou dynamiku ten vývoj nabere, jak se ten podzim bude vyvíjet. My jsme mysleli, že už se to tak bude zvolna vracet k nějakému normálu. Ono se ukazuje, že to možná celý bude trochu jinak, takže teď se musíme s tím řešitelským týmem nad tím jako sejít a probrat tu budoucnost toho. Každopádně ten výzkum jakoby pokračuje, teď na ní dokonce naváže nějaký další, který byl teď financovaný grantem TAČRu, Technologické agentury České republiky, právě spolupráci VŠE, DAMU a IDU. Takže my jako s tím ano, pokračujeme a ty výstupy budou teď během podzimu nějaký data, který budeme používat my jako ANT samozřejmě, ale samozřejmě všechny ty zapojené akademické pracoviště a budou k nějaký podobě i pro ministerstvo, který neřekl bych úplně, že to vznikalo ve spolupráci s nimi, to bych možná bylo trošku silný označení, ale za jejich tolerance, řekněme. Dobře. Petře, díky. Proč to taky zmiňujeme? To padla tady filmařská obec. Filmařská obec může argumentovat směrem ke státní správě, protože má data. Ostatní formy kultury nikdy zatím se, nebo většině se nepodařilo sesbírat data v takové podobě, aby byla, řekněme, relevantním argumentem. Tak, máme všechno.
Jak sami dobře vidíte, tak my máme... Ano, ano, Adriana, rozhodně. Já bych ještě jen v rámci solidarity vůči profesi produkčních a techniků chtěla upozornit, že 5. října je v divadle Archa od 4 hodin konference, která se jmenuje Produkční a technik pomlčka ohrožený druh. A tam právě se budou tyto profese řešit. To jenom ve zkratce, abych v rámci solidarity zmínila i tyto profese. Všechno. Děkujeme. Jak jste viděli, tak Marta opravdu, a jsem moc rád, že to dělá ona, protože má úhledné písmo, po mně byste to asi nepřečetli, postupně zaplnila takřka celou tabuli, což asi budeme muset potom nějak řešit, jestli zítra nám, nebo odpoledne a zítra nám přijdou další podněty, tak nevím, jak se nám to tady vejde. Nicméně, sami dobře vidíte, jak to vypadá, že už tady těch samotných hesel, které tady je také poměrně dost, a to ještě věříme, že vy můžete přijít s tím, že nám přidáte další, ale budeme rádi, když vlastně se ještě zamyslíte nad tím, co tady dneska dopoledne zaznělo, případně co zazní, ať už odpoledne nebo zítra, a přidáte další informace, tak aby ta mapa byla co nejkomplexnější. Teď vám moc děkujeme.